Lidé se mě neustále ptají, jestli jsou backrooms real. Nejsou, protože kdyby byly, tak bych teď prošel touhletou zdí. A kurve. Má videa mohou vznikat jen díky mým členům. Největší dík pak patří mým fialovým ručičkám. Marku Darkovi, Jirku Vikingovi, Bazard Studios, Kapsa Danovi, Hedrogen Bond Studio, Wolf, Lily Sink, Sparks a nově Radovanu Kováčovi. Děkuji. Jste nejlepší. Dámy a pánové, utíkejte. O život. Level Vykřičník, neboli Run for your life, doslova utíkej o život, je úroveň, která sice pochází z fandom Wiki, ale říkali jste si o ní, odhlasovali jste si ji, taky tady máte. Run for your life je přibližně 10 km dlouhá nemocniční chodba. Ačkoliv jiné zdroje tvrdí, že je dlouhá 20 km. Nicméně vy se objevíte uprostřed té chodby, takže to vlastně na oba dva konce máte 10 km. Celý prostor osvětlují červená světla, doprovázená nekonečným zvukem alarmu. To zní pozitivně, že? Po stranách chodby můžete občas nalézt dveře, nicméně ty bývají zamknuté. Takže vaše jediná cesta je dál a dál chodbou. Zatím to vypadá jednoduše, ne? Prostě si procházkovou chůzí projdete 10 km nemocniční chodby a tradá, je po všem. No, kéž by. Víte, když se v té chodbě objevíte, tak nejenom, že všude kolem vás blikají ty červené světla a houká alarm, ale taky si velice rychle všimnete, že za váma něco běží. A není to pošťák, který vám zapomněl dát balík. Jsou to entity. Množné číslo. Hodně entit. A utíkají směrem k vám. Takže vaše jedinou šanci, jak přežít, je běžet. O život. Musíte utíkat bez přestání celých těch 10 km a vyhýbat se přitom různým překážkám, jako je nemocniční postel, křeslo a dokonce i klampové, což pokud si nepamatujete, jsou ty podivné zhluky končetin. Takže pokud nezakopnete o křeslo nebo o postel, tak vás chytne jedna z končetin klampů. Jo, to už nezní jako procházka růžovým sadem, co? Na druhou stranu můžete při své cestě narazit na spoustu užitečných věcí, pokud teda budete mít čas je vzít. Pokud ale ano, tak díky nim můžete dobít energii. Narazit totiž můžete na energetické tyčinky a dokonce na láhve s mandlovou vodou. Takže doufám, že jste mistři světa nejenom v rychlém běhu, ale taky v braní věcí za běhu a taky vězení a pití za běhu, protože jakmile zpomalíte nebo se dokonce zastavíte, je po vás. Nicméně pokud se vám podaří proběhnout až nakonec, spatříte před sebou dveře. Pokud jimi projdete, ocitnete se v náhodném levelu. Některé zdroje tvrdí, že v levelu, ze kterého jste přišli, a to je asi ve výsledku jedno, hlavně, že jste pryč. Nicméně, ať už se dostanete kamkoliv, tím, že jste přežili level Run for your life, máte prý zaručeno, že vás do tohle levelu už backrooms nikdy nepošlou. Což je celkem zajímavá vlastnost, protože pokud se nepletu, tak do ostatních levelů se můžete propadat, jak je libo. Nebo jak je backrooms libo. Co se týče základen, tak vzhledem k tomu, že je to 10 km nebo 20 km dlouhá chodba, kterou musíte proběhnout, jinak umřete dost bolestivou smrtí, tak není asi velkým překvapením, že tam dle všeho žádný kolonie ani základy nejsou. Ačkoliv, opět, některé zdroje, konkrétně jedno video, které budete mít v popisku, tvrdí, že zde existuje jedna kolonie, která si říká kámoši Entit, William Derek, a jsou to pěkní zmetci, protože oni se budou tvářit, jakože vám chcou strašně moc pomoct, ale ve skutečnosti je to past, protože se, jak už název kámoši Entit napovídá, kámoši s entitama. Jestli tomu věříte, to nechám na vás, ale je to fandom level, takže Vejít do tohle levelu se dá fakticky odkudkoliv. A to dost random. Byl zaznamenán jeden případ, kdy se někdo v levelu 2 jen tak jako vracel od někud a najednou byl v levelu Run for your life. Ke dveřím stihl doběhnout, ale nejspíš jimi nestihl proběhnout, protože po něm zbyla jenom zakrvácená uniforma. Každopádně velmi vzácně se do tohoto levelu můžete dostat pomocí rozbitých výtahů. Někdo se do tohoto levelu nouklipnul pod stolem v levelu 521, pokud nevíte, tak level 521 je takový zvláštní místo, kde se ocitnete a můžete vejít do jedné ze dvou místností.
A v té jedné, která je označovaná jako 521A, tak jsou krom jinýho stoly. A pokud najdete takovej, na kterým je značka vykřičníku, no tak se pod ním můžete nauklipnout. Nevím teda, proč by se to dělali, ale tak každý jsme nějakej. Možná by se to dalo využít jako trénink na olympiádu, těžko říct. No, stejně tak vás sem dostane prý i to, když jste v levelu 655, což je nekonečné dřevěné schodiště, když se v něm dotknete vánoční dekorace? Okej? No ale jsou tu ještě bizarnější verze. Například když ustete na lavičce v levelu minus 4532, což absolutně nevím, co je za level, tak máte, ale očividně jsou v něm lavičky, tak máte 30% šanci, že se dostanete do levelu vykřičník. Pokud zemřete v levelu 365, o kterým se mi nepodařilo dohledat jinou informaci než srdce bolí, tak pokud v levelu 365 zemřete před uplynutím jednoho roku, dostanete se do levelu vykřičník. Stejně tak, pokud se v levelu 1007 otočíte kolem své osy, dostanete se do... Já musím... To musí být špatný překlad. Každopádně ven se dostanete... No to jsem vlastně už řekl. Proběhnete chodbou ke dveřím a proběhnete dveřma. To je celý. Nicméně, je to malá šance, ale může se stát, že ty dveře na konci chodby budou skleněný. A v takovém případě jima stejně proběhněte, protože za váma běžej monstra. Nicméně ten výsledek vás asi úplně nepotěší, protože se ocitnete zpátky na začátku levelu a jedete druhý kolo. Každopádně pokud přežijete i tenhle ten druhý run, tak byste se měli dostat do levelu 550. Což je, hádám, odměna za to, že jste tím museli projít dvakrát? Nebo za to, že jste přežili dvakrát, těžko říct? Protože level 550 je podle fandom wiki fakticky vznášející se město, ve kterým je spousta nápomocných entit, můžete tam tradovat a hlavně je to checkpoint. To znamená, kdykoliv od této chvíle zemřete, respawnete se zpátky v levelu 550. Cool, ne? Jenom teda ještě jednou opakuju, že když tady mluvím o nějakých levelech, tak vzhledem k tomu, že Run for Your Life je level z fandom wiki, tak mluvím i ve všech těch ostatních případech o levelech z fandom wiki. A věřte mi, docela se lišej, takže pokud si budete dohledávat ty čísla, hledejte v tomhle případě na fandom wiki. No, a je tady ještě taková jedna zajímavá věc, a to je, kdybyste se rozhodli z nějakého důvodu, že nepoběžíte od těch entit, ale že poběžíte k ním, a nějak by se vám podařilo neumřít a běžet 10 km opačným směrem, než jste vlastně původně měli, tak se to nevyplatí, protože doběhnete do voidu, což je vlastně prázdnota, ze který se už nedostanete a budete na věky věků padat nicotou. Takže tak. No hele, těch možností jak ven je spousta. Tady třeba vidím, že když poběžíte a jedny z těch dveří po stranách, které by měly být zamčený, budou otevřený, v takovém případě by měly být naproti sobě, tak ať už běhnete do jakýchkoliv z nich, objevíte se v levelu 7191, což je level, ve kterým vás čekají 4 cesty a vy se máte vydat jednou z nich. Nevím, fandom wiki. No a pokud z nějakého důvodu zůstanete na místě, nevím, protože třeba ve strachu strnete hrůzou nebo nemáte nohy, tak máte velkou šanci, že vás sežerou ty entity, ale taky malou šanci, že se dostanete do levelu X. Což teda nevím, jestli by nebylo lepší, kdyby vás sežrali ty entity, protože level X vypadá jako dost nebezpečné místo, takže byste to měli aspoň rychle za sebou. Každopádně to je všechno. Tohle je level vykřičník, utíkej o život, run for your life. Červeně osvícená nemocniční chodba, kterou se ozývá alarm a kterou vy běžíte 10 km a za váma jsou entity. A když přežijete a dobinete nakonec, vyhráli jste. To je celý. Každopádně děkuju všem, že došli až sem. Zdravím lidi na premiéru, jste úžasní. A pokud chcete vidět i další video z Backrooms, tak víte, co máte napsat. Chci vidět do zákulisí. Mějte se krásně a dobrou noc.